Já vás vítám u našeho dalšího či nového videa ze hry Slenderina. A lidi, dneska to máme Slenderina The Forest, takže nezapomeňte na like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment. No a my jdeme na to. Takže dáme si easy. Ok, přič. To. A je, my tu máme mapku. Čekáme. OK, máme nějaký inventář. Takže jdeme na to. No, konečně něco. No teď budeme chodit úplně hodně dlouhou dobu. Ne, to je tak nic. To je ten druhý. To tři. Taký další. To mě to psali ohně. Sedmi klíčů.
Tak to je další. To je nějaký dům. Nebo stodo. No. Já. Já ho tam vidím. Něco nahoře bylo. Takže se tam asi vrátíme. Tady je nějaká další věc. O, my máme ten. Budově, kde právě, že potřebujeme ten benzín. Jako vážně zase jsem to píjaři. Ok, jsem do toho. Já nevím, třetí číslo, nevím. Tři, pět, něco sedm. Ok, ale já si to budu pamatovat.
7. Co děláš za špíny? No, kde jsme ještě byli? No, byli jsme ještě tady. Takže se tam jdeme vydat. To je nějaký větší. Tady ještě něco větší. Tohle je také. Jo, no, no, no. Jo, ten je u té lampy. No jasně. No jdeme zpátky. Ještě jsme dvě. Ještě jsme dvě užili to páčidlo. OK, opustil jsme to. A co? On spí nebo on dělá vždycky? No. To je konec. Nevím. OK, lidi.
Takže tohle by bylo všechno od hry Slenderina The Forest. No a lidi, takže nezapomeňte dát like, odběr se zvonečkem, přidejte super koment a my v příštím díle ukážeme další Slenderina hru. Takže čus.